Cestování v městské hromadné dopravě v Praze se prodraží. Cena za roční kupon by se podle návrhů některých radních mohla i zdvojnásobit. Stál by tak skoro 5000 korun. Opozice s tím nesouhlasí a peníze do rozpočtu vyhledala jinde. Ukončete výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice zdražování. Tak by se dal shrnout nový plán pražských radních, zvednout ceny jízdného, zatím u ročních kuponů. Některé plány na zdražení jsou přitom docela ambiciozní. Co se týče jízdného MHD, mám tady několik návrhů koaličních partnerů, které obsahují například zdražení ročního kuponu na dvojnásobek. Jednorázové jízdné stojí aktuálně 30 korun na půl hodiny. Cena ročního kuponu v roce 2015 vystoupala až na 4750 korun. Město ho pak ale zase zlevnilo na aktuální cenu, aby bylo cestování v MHD pro cestující atraktivnější. Současná koalice chce ale motivovat trochu jinak. To není, že by Praha na MHD chtěla vydělávat, to v žádném případě. Ale chceme zachovat tu kvalitu, aby jsme Praženy přesvědčili, aby jezdili. A tím, že chceme zachovat tu kvalitu, tak musíme mít nějaké zdroje z toho, jak toho dosáhnout. Neboli čím víc zdražíme, tím víc budeme motivovat cestující, aby jezdili v MHD. Opozice si myslí opak. Tato koalice, když neví, co má dělat, tak zvyšuje ceny. Ať už u parkování nebo v MHD. Piráti by šli cestou boje proti individuální automobilové dopravě. Koalice Spolu není vysazena proti autům. Tomu odpovídá i nedávný argument náměstka pro dopravu Zdeňka Hřiba pro zdražení parkovného v Praze. A to sice, že dotujeme auta víc než MHD. Přestože s panem náměstkem jsem v kontaktu, tak nevím, jak spočítal, že to dotujeme. Navíc, kdyby jsme po zdražení parkovného zdražili i městskou hromadnou dopravu, tak by se vlastně vůbec nic nezměnilo. Aby jsme o něco víc dotovali auta než městskou hromadnou dopravu a mohlo by tak jít o nekonečný kruh zdražování. Teoreticky, i když záleží na tom, o kolik by se co zdražilo. Zdražíme-li parkování a trochu to znesnadíme řidičům, tak se zdraží i MHD. Ty ceny už jsou dost jakoby vysoký. Je to šílenost. O to víc lidí bude jezdit na černo. By to vedlo zase jako k podvodům. Přestože některá města v Česku jízdné zdražovala na začátku roku, jinde motivují cestující jezdit MHD tím, že nechávají městskou dopravu zcela zdarma. To je případ Kolína, Benešova nebo Litoměřic. Karol Zítka, CNN, Prima News.